Co si přejete? Já jsem se vrátila ze zahraničí a chtěla bych si tady znovu zařídit zdravotní pojištění. A kde jste byla v zahraničí? 3 roky jsem pracovala v Holandsku. Takže prosím váš občanský průkaz. A máte potvrzení, že jste byla pojištěná? Ano, tady. Děkuji. Tady mi to prosím podepište. A ještě si udělám kopii.